Vítám vás u dnešního dokumentárního doporučení. Netflix se rozhodl 5. dubna vypustit osmidílný seriál Our Planet, který by chtěl navázat na úspěch Zázračné planety či Modré planety. A předpoklady k tomu určitě měl, nejen proto, že i tady je vypravěčem věhlasný David Attenborough, který mimochodem v květnu slaví neuvěřitelných 93 let. Wow. Nicméně pojďme si říct, jak tenhle dokument uspěl. This is the story of our changing planet and what we can do to help it thrive. Was it under the earth? Tied up in a knot, which I forgot you were ever. Hned na začátek vám nebudu v ničem lhát. Zázračnou planetu, či Modrou planetu, jsem sice kdysi dávno viděl, ale příliš mnoho si z ní nepamatuju. Setkal jsem se spousty komentáři a spousty názory, že Our Planet jen sprostě vykrádá již existující dokumenty. A ano, nehodlám tohle nikomu vyvracet, nicméně i přesto je tu spousta nových údajů, scén a informací, které minimálně stojí za to, abyste tenhle dokument vyzkoušeli. Jak už jsem zmínil, Our Planet je rozděleno do 8 epizod. První epizoda slouží jako jakýsi úvod, souhrn všeho, na co se můžete v těch následujících x hodinách těšit. Následující epizody jsou rozděleny podle daných biotopů. Takže z tundry přecházíme do džungle, z džungle na pouště, z pouště do vody a z vody potom k lesům. Díky tomu, že každá jednotlivá epizoda si bere na paškál úplně odlišné téma oproti tomu minulému, tak se nikdy nedostaví nuda. A ty 50-minutové epizody vám utečou jako voda. Musím se přiznat, nejsem žádný velký odborník kolem světa a toho, jak funguje příroda, všech možných zvířat a tak dále. A proto mě tahle série velmi bavila, protože mě obohatila o spoustu nových informací. Jenže to je zrovna něco, co bych od dokumentu očekával. Co mě naopak dostalo zcela nepřipraveného, jsou moje emoce. Při některých epizodách jsem samozřejmě byl s úsměvem na tváři, bavil jsem se nad tím, kolik různorodých ptáků má velmi orientální a vtipné tance a jak vlastně funguje říše hmyzu. Pak se tyhle emoce ale v mžiku rozplynou, když vidíte stádo pakoní utíkající před lvy, když vidíte hejna albatrosu, který hledají nový domov a celkově si říkáte, že nic epičtějšího jste snad v životě neviděli. Čemuž mimochodem dopomáhá naprosto fenomenální hudba, kterou bych tady chtěl vypíchnout. Ta nádherně dokresluje každou jednotlivou scénu a přesně vypíchne zábavný moment, ale i ten smutný. No a pak je tu samozřejmě emoce jménem lítost. A ta se tady dostavila hned několikrát. Nechci příliš prozrazovat, ale ku příkladu scéna s plameňáčkem a nebo z mroži na ruském pobřeží jsou scény, na které se mi nedívalo příliš dobře. A dokument dává samozřejmě lidem sežrat, že si za všechno můžeme sami, což je naprosto v pořádku a ty důvody tam jsou zcela adekvátní. Na druhou stranu se mi líbí, že přístup scenáristu není čistě o tom, aby zhejtil naprosto všechno, co my jako lidstvo děláme, ale najdou se tu i veselější případy a šťastnější konce, kdy člověk zakročil a pomohlo to. Our Planet je jakási studnice. Studnice, ve které najdeme neskutečné množství různých alternativ a příhod toho, co člověk může, ale taky nemusí dělat. Vidíme tu zcela explicitně dopad všeho, co my jako lidi děláme. Jsou tu statistiky, díky kterým vám bude až tuhnout krev v žilách, co za posledních 50 let jsme dokázali pokazit. Ale jak už jsem říkal, tvůrci se nesnaží být jenom a pouze negativní, ale ukazují i ty světlé stránky. Není jich mnoho, jsou tam a díky tomu má aspoň člověk, když to sleduje, trošku naději. A co si budeme povídat, ten způsob, jakým je tenhle dokument natočen, to je prostě něco, co asi nikdy nepochopím. A to i přesto, že na Netflixu máte celou jednu epizodu o tom, jak se to natáčelo. Vidět jen tak potápěče pod vodou, který je přibližně metr od 50 žraloků, kteří zrovna loví, to je něco, na co bych fakt neměl koule. Ať už je štáb zavřen 2 roky někde na Sibiři jenom kvůli pár záběrům u surijského tygra, ať už se brodí v džungli, aby nafilmovali, jak orangutani používají nástroje, či ku příkladu ten mikrosvět, který máme pod nohama. Nelze slovy vyjádřit, jakou nádheru nám tvůrci díky tomuto dokumentu ukazují. A jelikož skoro každá epizoda obsahuje spousty cizích slov, jsem strašně rád, že to mělo i české titulky, protože bych se vůbec nechytal. Ve své podstatě je Our Planet podobně kvalitní jako Zázračná planeta
nebo Modrá planeta. Pokud máte tyhle zmíněné dokumenty nakoukány a máte je ještě v živé paměti, pravděpodobně vás tenhle nový dokument až tolik nezasáhne. Ale pro lidi, co jsou jako já a už si tolik ty předešlé dokumenty nepamatují, je Our Planet naprosto fantastický výlet do neprozkoumaných končin. Za mě tedy palec nahoru a určitě můžu tenhle dokument doporučit. Vy tento projekt určitě ohodnoťte na filmtoro.cz. Já se budu strašně moc těšit na vaše komentáře, na váš feedback, dejte mi určitě vědět, jak se vám tenhle dokument klidně i ve spojitosti s těmi předešlými líbil a celkově, jestli vám přinesl něco nového. Budu se těšit zase u dalšího videa a prozatím se mějte.